Co se týče Teplic, Teplice je velmi specifický kraj jako celé pohraničí a čím jsem zde déle, tím více si uvědomuju, jak je tento kraj strašně zraněný právě událostmi poválečnými, tím odsunem obyvatelstva. Salesiánské středisko je otevřeno téměř 10 let a my se snažíme těm dětem, které třeba mají i slabé sociální zázemí, právě jsou poznamenány těmito skutečnostmi, protože nemají zde kořeny, jim nabízet určité alternativy. Pracuji jako dobrovolnice projektu Motýlek. Pracujeme s předškolníma dětma ve věku od 4 do 6 let. Vesměs to jsou romské děti. Práce mě strašně baví a to mě dovedlo k tomu, že jsem se rozhodla v tom pokračovat a budu studovat jako asistent pedagoga. Já tady ve středisku Štěpána Trochty docházím jako dobrovolnice, už jsem chodím asi od října loňského roku, jinak studuji v Brně 4. rokem Fakultu sociálních studií, obor sociologie, teda v magisterském programu. A volný čas vlastně trávím teď v Teplicích tím, že docházím sem do střediska zejména kvůli doučováním dětí. Viděla jsem to jakoby jednu z možností pomoci integraci romské menšiny do většinové společnosti, protože právě tady toto sídliště v Teplicích je asi jedno jakoby z nejproblematičtějších. Většinu dětí tady tvoří teda děti z romské komunity. Je vidět, že mají problémy v té škole, takže právě tady je ten program toho doučování, s čím se vidím, jako, že ten největší smysl. Pak jsou tady teda i jiné kroužky, ale to doučování je jakoby to nejzákladnější, co teda já jako nejzákladnější vidím, co jim tedy může pomoci do té jejich budoucí kariéry. Teď třeba se chystám s dětma na tábor, jinak jsou tu pak volnočasové aktivity, jako dramatický kroužek, výtvarka, pak se dělají odměnové akce. Nadchl mě právě i systém hodnocení těch dětí. Je tu vybudován jakýsi bodovací systém, kde dostávají body za docházku, za účast na kroužcích, za doučování a podobně. A pak právě ze tohle jakoby tou motivací pro ně je, že jedou někam na víkend nebo jedou do divadla, do kina a podobně. Právě problém u těchto dětí je to, že oni mají nízkou toleranci na zátěž a zároveň i nemají žádnou motivaci z domova, proto vidím to, že se tady o ně někdo stará, jako nějaký vychovatelé nebo pedagogičtí pracovníci, kteří jsou zároveň i jakoby jejich kamarádi a že se snaží motivovat k tomu, aby něco dělali, aby právě měli nějakou tu vidinu, co by mohli dělat do budoucna, protože když jakoby oni z domova nic nemají, tak oni by se někam dál už nemohli dostat a zůstali by právě zase tady v tom našem jakoby ghetu. Být dobrovolníkem v Salesiánském středisku pro mě znamená být s dětma, pomáhat, což mě baví. A chodím sem ve svém volném čase doučovat na různé akce, teďko pořádáme například Den dětí, v létě jedeme na tábor a baví mě to, že můžu být něčím nápomocen. Do Salesiánského střediska mládeže jsem začala chodit ve 12 letech. To středisko bylo ještě v Šanově, pak vlastně se otevřelo tady v Proseticích. No, ve středisku dělám už teď 5 let. No, pracuji s dětma, vedu kroužek taneční, breakerský. Tak chodím sem rok, naučil jsem se tady moc, že už jsem se naučil matematiku, český jazyk i angličtinu. Z angličtiny jsem měl 3, opravil jsem se na 2. Z matematiky jsem měl 4 a mám už s ní 2. Velice rád jsem, že jsem začal sem chodit a můžu poděkovat těm tady tomu klubu, že mi tady moc pomohli a můžu jít do další třídy. S doučováním máme dlouholeté zkušenosti. Loni jsme se účastnili projektu Sfáre a letos po doučování pokračujeme. Děti k nám chodí 4x v týdnu se doučovat od 1:30 do 3:30. Největší zájem je na doučování českého jazyka, matematiky a jazyku.
Cílem tady toho projektu doučování je to, aby jsme zamezili nebo pomohli dětem dokončit školní docházku. Většinou tam chodí romské děti, které mají jazykový handicap. Velice jsme rádi, že jsme navázali spolupráci s místní školou Plynárenská, kde spolupracujeme s učiteli při hodnocení žáků, kteří sem docházejí, a jsme také rádi, že rodiče dětí vítají tuto naší pomoc při zvládání školních povinností, protože někteří rodiče nejsou schopni svým dětem pomoci. Zde, když mluvíme o rodině, tak mluvíme o rodičích a o dětech a někdy možná ještě někdo počítá do rodiny babičku a dědečka, ale někdy už to ani se do toho nepočítá. Takže je zde ta, řekněme taková, tak ta, ten život, komunitní život je zde mnohem těžší. Také vychovávat děti je mnohem těžší, protože mnoho předpokladů, které jinde jsou zřejmé a obvyklé, tak tady prostě nefungují. Taková celková vize střediska je v tom prostě pomoct mladým lidem, aby se dostali do normální školy. To znamená, děláme motýlka, děláme klub pro předškoláky, potom během školy jim pomoct, aby tu školu mohli absolvovat a nasměrovat je na nějaký učební obor, a potom, když toto jaksi projdou tímto procesem, tak jim podpořit je v tom, aby byli schopni nastoupit do normálního pravidelného zaměstnání. Já už tady chodím do klubu od 6 let a prošel jsem tady velký zážitky. A to, když mi bylo 9 let, tak jsem šel na první tábor. A bylo to tam hezký, že jsem si tam užil s kamarádama a s vedoucíma. A já jsem si dneska pro vás připravil jakoby osnovy. A budu se vás ptát na otázky. Co se vám dneska líbilo v klubu? Oni řeknu já. Tak mně se dneska v klubu líbilo, když jsme byli na herství, tak jsme dělali role. A jak Verča si všechno pamatovala na spavu. Tak a půjdeme teď po pořadě a začneme od dál. Co se jí dneska líbilo? Mně se líbilo, když jsme byli na počítači. A já jsem si dopisala nějakým klukem. Za druhé, já vám řeknu, co jsem se tady naučil, a budete po pořadě a řeknete, co jste se vy tady naučili. Tak já jsem se tady naučil číst, psát a počítat. A ještě jsem se naučil tady respektovat pokyny učitelky. A já jsem se tady naučil být slušný. Já jsem tady v klubu naučil se tancovat. Potom jsem se naučil jíst, psát, zlepšil jsem poznámky, jsem naučil tady. Já jsem se naučila další. Poslouchat vedoucí a učení. Káťo, já jsem se tady naučila psát deseky na počítači. Já jsem se naučila tady malovat. Já jsem se tady naučila zpívat, učit, ne, jako zlepšení známek a to, co každej, co tady řekl. Abyste věděli, Kevin za dnešní slůvko má 3 body, jo? Tak cílem našeho poslání je, tak jak v duchu Dona Boska, vychovat dobrého občana, no a pokud možno i dobrého křesťana. Pokud o to ten člověk má zájem. Aby toto bylo možno dosáhnout, usilujeme o to spolupracovat s rodinami, aby rodiče, abychom jim pomohli v té výchově dětí a abychom také podpořili tvorbu společenského klimatu, kdy člověk zná, kdo je jeho soused, minimálně tak dobře, jako zná hrdiny televizních seriálů. Don Bosco pro mě je to jako velký frér, borec. Člověk, který nebyl lhostejný k tomu, co se okolo něj děje, byl vnímavý k těm problémům, sociálním problémům, a hlavně si cením na něj nejvíc to, že dokázal prolnout sociální a pedagogický, protože to je důležitý, když se pracuje s lidma, tak je důležitý jim dát nejenom
ty sociální jistoty, ale také vychovávat, a on tomu dal ještě takovou korunku bonus, a to je víra. A na podnět Salesiánského střediska už 6 lidí se přihlásilo na pedagogickou školu do oboru asistent vychovatele, takže postupně doufáme, že někteří, dva z nich už teď končí a budou tuto práci moci vykonávat ještě kvalitněji než dosud.